Jo, teď už mi to jede. To je pěša. Pojď, stopečka. Hledej, no hledej, Artiku. Hledej, stopečka. No výborně, hledej, stopečka. No výborně, to je hodně, hledej. Hledej, ano. Hledej, stopečka. Výborně, hledej. Hledej, výborně, hledej. Hledej. To je dobře. To je dobře, ano. To je dobře, hledej, ano. Ano, hledej. Hledej, výborně, hledej. Hledej. Výborně, ano, hledej. Hledej, ano. Tam to není, kouká nám, že? To je dobře. Kouká, ano. Kouká, to je výborně. To je výborně, ano. Hledej. Ano. Hledej. Výborně, výborně. Výborně, ano. Ano, výborně, hledej, ano. Ano, Artiku, to je výborně. To je výborně. Výborně, ano. Hledej, ano. Ano, výborně. Krásně do každé šlapky na šlapu. Fešák. Fešák, tak je hodný, ano. Výborně, výborně, Artiku, hledej. Hledej, výborně. Hledej, to je výborné, ano. Hledej, hledej, hledej. Výborně, no, výborně, Artiku. No, výtečně, no, našel ty si panečkovi, no, našel, ano. Ano, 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 no, tady to máme. Tady jsme našli panečkovi, no, výborně, Artiku. Artine, pojď sem, no, našli jsme to. No, našli jsme, ano. Výtečně, to bylo doble, krásné. Ano, ano, to bylo můj vodné. Dobrý, mám čo, vypni.